Už se řídím, už se ženu. Dobrý večer, přátelé, dobrý večer. Pozdě, ale přeci. Uvidíme. Něco maličko si odehrajeme. Každopádně dneska jsem to měl hodně nabitý, takže jsem absolutně nestíhal nějak to rozumně zavčasu zapnout. Tak, pome. Tak. Kolik pak mají nekonečný stezky asi tak pater? Že by byly opravdu nekonečný? Keeping an eye out. Right. Prostě jenom obcházím tady tu nějakou místnost. Tam to zní buď to jako dobrá party, nebo jako, že se tam děje něco hodně zlýho. Tam se nedostanem. Tudy má. Tady už s tím nic nemůžeme udělat, že? Nedostatek peněz. Jo, aha, ono to chce strašně hodně moc peněz, no a stejně nemáme ani tyhle ty věci. And slow.
Sure. Stejně to budeme muset obejít. To je, to jsou nějaký houby nebo co? Klec. Aha, ono mi to obližuje, ono mě to zraňuje tohle z toho. To nebyl dobrý nápad tam chodit. Aha, že já tady nikam nemůžu. Dokud nebudu mít na vyšší úrovni. Odemykání nějaký. Nebo to prostě musím risknout a dojít sem. I can do that. I can do that. To nezvládneme. Ani tohle z toho. Takže tady je to pro nás stopka, pro teď, bych to tak viděl. Tak oživení.
Tak jo, no. Tak tedy nic. Tady. Což znamená, že se asi vydáme někam dál do světa. A spodek chvilku necháme spodkem. Tady jsme všude byli. Jo. Tady už můžete ťapat normálně. Tak jsme tady na tom. Máme něco, co můžeme prodat. Moc toho na prodej nemáme. Takže bych to spíš viděl. To kouzlo. Jo, takže všechno mě žene do té zátoky vzdoru. Takže si jdeme dát šlofíka. Co zvědavé říkají?
Když já to dám takhle automaticky, ono mi to něco zničí, jo. Když to budeme řešit osobně. Okay. Proč tady z vás vypadlo? Obyčejné věci. Right. Který můžeme prodat. Někdo to nepřežil? Někdo to asi nepřežil? Aha. Jo, já to vidím tady. To vlastně, jo, tady ty vylepšení mi potom dávají nějaký bonusy.
Welcome. Tak. Kaš. Right. A on ruši, pobíhá tady prostě prase. Sure. Ukaz doru je tady. Tak. A zátoka vzdoru je teda asi tohle to celý jako. Nebo co? Jestli to dobře chápu. Takže musíme sem a sem. Asi.
Já to můžu vzít i tudy. Aha. Moment, kde jsme ten most? Aha. To vezmeme tudy. Tady bychom se měli vydat někam tímhle s tím směrem. Asi. Když to bude možné. Co pak je tohle? Já. Vůbec tahle mapa velká. Hush, Itumak. We'll just wait a little longer. No pak seš. Sagany. Trpaslice. Možná nový člen bandy. Easy, Itumak. It's not him. Nagurota. Short version. I'm looking for a very, very old friend. I'm not sure what skin he's wearing now, but I'll know him when I see him. That's what I heard. Of course, the man who told me so was carrying a staff he claimed was made from dragon bone, but I know Whitewood when I see it. That should have been my first clue, but I had to try something. The long version. Here we go. I'm from an island to the far south called Nasitok. I came here looking for a village elder, a man we knew as Persok. I'm a hunter back home, so tracking someone wouldn't normally be a problem. But Persok's trail is cold, to say the least. Aha. That about sums it up.
So I keep reminding myself. Still, it would be nice if important duties came with clearer instructions. Cute, isn't it? It belonged to Persok. Before he returned to the wheel, he left a splinter of his soul in it. Something to help us find him later. When I left Nausitok, it was completely dark inside. But as I've gotten closer to Persok, it's glowed steadily brighter. Since I've reached the Deerwood, however, it's gotten hard to read. Some days it flickers and goes dark. Others, it shines nice and bright for a few hours. But most of the time, it looks just like this. I've heard that one before. Whole reason I'm standing here is because some so-called watcher from Forked Vale told me he could take a look. For a few golden dukes, of course. Já nic nechci. I was on my way out of the Balmarsh when I heard talk of a traveling mystic who could supposedly see souls. I knew it was a long shot, but what did I have to lose? I went to see this fellow and gave him the Audra figurine. He made a big show of moaning and rolling his eyes, and after I'd given him 5 golden dukes to lift the shroud, he told me to seek the crossroads in the field between the Wolf's Lair and the Twining Trees. He thought he was being vague, but I know the area well enough to recognize that he meant this place, right between Defiance Bay and Twin Elms. I had a bad taste in my mouth, but my coin was spent and I'd already left an arrow in his knapsack as a friendly warning. Told him I'd come back and leave him with another if it turned out he was giving me the runaround. I've been here a week now. Guess he had the last laugh after all. Why? You expect me to believe that? After the story I just told you? Fine. But if you try to run, just remember that my arrows are faster. What are you talking about? What just happened? You realize I've got no coin to give you, even if I did believe you. And if this is your idea of a joke, you may be stuck with me for a while. Lead the way.
Ujda. Ready, Watcher. Kdo seš? Skirka. Přesnost dvojka. Co ty na to? Vem si tohle. Vlastně my jsme to takhle mohli nechat. Ty si půjčíš tohle sto jako druhou zbraní. Agresivní sebeobrana. OK, takže to dáme, to stejné dáme i tobě. Agresivní sebeobrana. Co umíš? Hrničářka. Inteligence, odhodlání, plížení. Aha, ona nemá tady pořádně nic. Přežití, plížení, OK, takže formace,
Budeme to muset trošičku poupravit. Dáme to asi takto. Co? Right. Tak. No, to by mohlo být. Na západ do zátoky vzdoru. A na východ? Na východ nikam. To je 5 let. Čím blíže je, tím jí lokalizovat. Ne, já jsem se jí nabídnul. Ne, že mě požádala o pomoc. Jaký útesy? O, civilizace. Thank you.
Ona tě obrala. Ready, Watcher. Even if you are putting one over on me, it's nice to have a hunting party again. Five years for me. Must be 30-something for Ichimok. It's been a long hunt. A long time away from my family. Before, I'd crossed the tundra of Nasitok following caribou herds. I didn't want to leave Kalu and our children, but I was eager to visit lands my people rarely do. But 5 years without finding him. It's like 2 hours of necking. I'm ready to be done with it. Soul recovery is an old village tradition. We call it the Tarnek Ilitsak. Once in a generation, we seek the soul of a much respected and long dead village elder. We tell him what's changed in the village, how people remember him. The only other Tarnek Ilitsak during my lifetime happened when I was a girl, not long after Persak died. We feasted on blubber and fermented milk for a week, and we honored the chosen huntress as a hero. Then she left, and we returned to our duties. We still sang her name to the skies during festival season, but we otherwise didn't speak of her. It's not being forgotten by my village that troubles me, but sometimes I wonder how my husband and children remember me, if they think of me often. Still, there's no point in dwelling on it. More often I find myself wondering whether Persak will remember us. You claim to see souls. What do you think? Do you remember your past lives? Makes me wonder what Persak remembers about our village. Or if a turn at the wheel has yanked the details out of his mind like it does for most of us.
Masuk is probably much the same as it was 100 years ago. We live between tundra and frozen forests, and the land takes as much as it gives. But our hardships bring us together. And the elders truly unite us. They keep the stories of past generations, and they guide us from season to season, through good years and lean. That's what I'm supposed to remind him. Look, Dylan. Sure. Yeah. To je... Mhm. Well met, friend. Super. Je takhle, musím to vzít postupně. Tak jdeme nejdřív sem, no.
Defiance Bay, the city at the heart of the Deerwoods Revolution, now seems on the brink of another. Refugees line the streets, homeless and hungry, displaced by Whitewind's legacy, hoping for relief within the city walls, and finding none. Dissidents congregate to protest and to heckle, calling for an end to Animancy and the ouster of their duke. The city's militiamen cast fearful looks as they patrol the streets, their hands trembling at the hilts of their weapons. The capital of a country that had not long ago incinerated a god now appears to be a spark away from sharing the deity's fate. Those walls surround the whole city? Well met, friend. To jsou animanceři. Mm.
Aha, takže tam budeme muset do té knihovny. Taky. OK, víme všechno. Otrokář. Musíme se tam dostat zpátky za 8 dní, jo? Takže bychom si s ním chtěli pokecat. To je ono.
Přijím dobrodruhu. Mapa světa. Prvotní plameny. Katakomby. To je ono, ta knihovna, ne? Ta stejně objasněný záhad. Tak se půjdeme tam podívat. Co je tohle? Jaký koloseum se fajtí? Good day, stranger. Aha, takže tady se pořádají jenom představení. Thank you.
No. Ahoj, sprachy. Vítej, vítej. Tak jak je? Jak je? Odpolední, utahanej, jo. Tak zasloužený odpočinek, chvilku, předtím než to zalomíš. Písaři, co tady děláte? Řeknete mi něco nebo ne? No. Co se zač? Historik. Oleg Šimanovský. Pozoruje ho skupinka ptáků a veverek.
pak tady najdem? I'd wager there are more than a few banned books in here. Zcela určitě. Welcome. Archivu, aha, Velkého paláce, takže asi ne tady. Kdo je vlastík? Neznám žádného vlastíka. Thanks. Super Nick, díky za follow. Ach jo. Tak, jdeme se věnovat dál hraní. Co pak se tady dozvíme? OK, asi nic důležitého. Kalendář, ten už jsme si někdy četli. Tak,
odkočím si doplnit pití, hned jsem zpět. Nic důležitého. Keep you. Okay.
Máme questík. Tady nabranej. Nehejbe se. No tak tam nepůjdem, no, když je tam vstup zakázán. Bez svolení. Dobře, tak jsme tady aspoň nabrali nějaký quest. Jdeme sem. Trošku pohneme s tou hlavní dějovou linkou. Okay. Pevnost kalicha, vagmuly, chrám a Trindar. Předků Vévodský palác. Tam bude... Jasně, tam by měla být ta knihovna. Tak nejdřív do paláce. Nebo ten archív. Politics, infighting, greed, and a shrine to Margrin as well. Her clergy belongs there. The dozens. Pretty sure you won't find one among them who stood within 100 miles of that bridge when the Godhammer went off. Too bad, too. Soon there'd be less of them. Thank you.
Okay. Zdravíčko. Good day to you. Záznamy. Kde jsou ty záznamy? Ještě by bylo dobrý. OK. Tak. Kde máte nějaký archiv tady?
Good day, stranger. Co, zase zhaslo? Zhasnul ten plamen, ne? Hezky. Kostík nabranej.
Cíň záznamů, hele. Tam potřebujeme. Hail and well met. Jsem udělal. Aha. How do you do? Ještě jednou. Good day to you. Hello. Aha, takže si tady budeme muset vybudovat repku. Jasně. No. Kam vede tohle? Adair, you have said you fought in the Saints' War, but for which side? The one that blew up my god. I didn't mean anything by it. I imagine a man with a head made of fire and light could be very convincing. Funny thing about Dear Woodens. With all that fire and light, they just treated him like another authority figure. Oh,
potřebujeme ale sem se dostat. My jsme trošku pohli s tím hlavním příběhem. This would be the temple Meerwald spoke of, or what remains of it. Huh? Right. Praise to the exiled queen. May her crown be restored and her justice prevail. Come to pay your respects to the queen that was. Lord Ardwellan Rugford the Third, and pleased to make your acquaintance. I came to the Deerwood on one of the first ships from Adia, and unlike the yokels and hut dwellers around here, I still keep to the old ways. And so you did. These savage colonists may have burned it down, but worship of the Oathbinder is alive and well. These stairs lead to the main sanctum. These stairs, of course. The sanctum was always below ground, adjacent to the catacombs, so it wasn't destroyed by the fires. There are various entrances throughout Defiance Bay, but I dare say the easiest to reach is in Copper Lane. I haven't been to that part of town in ages, but as I recall, it's somewhere near the southern gate. Worshipping Wudica, the exiled queen and oathbinder. I come every day to offer my devotion. I'd love nothing more than to book passage back to Adia, but it is my Emperor's wish that I serve in these barbaric lands. And so I do. A queen among the gods. She oversees laws and oaths. Everything has a rightful place, and Wudica watches over them all. Of course, not everyone accepts this. Even among the other gods, her authority is questioned. But Wudica is also goddess of memory and vengeance. And she remembers. She'll remember every slight and trespass when she reclaims her throne. I beg your pardon? Is this some sort of joke where you come from? A madhouse. That's what this town really needs. Trochu lezla, nemyslíš?
Ahoj, kapesníčku. Víte, kde pak si se tady vyloupnul takhle z o půlnoci? Další, co přišel po odpolední, to už jste dva. Pokud tu teda z prachy stále ještě je. Ne, už odešel, už to zalomil. Někde u jižní brány, jo? Teda by to mělo být. Měděné alej. A tady to je zase síň dobrodruhů. Jdeme prozkoumat ještě, co je tady. Tady je mlha. Close can mean a lot of things. Surely you'll go back when this is all over. Dunno. Guess that all depends. Jednoznačně tady nejsou ale útesy. Když tady možná nějaký, jo. Ale zkusíme tam doďapat. Kurtizána. Hm?
Hra mi nedovolí si s tebou užít, bohužel. God damn that son of a cool. No tak. Want to run a down on its luck Valiant Trading Company? If you have more than half a brain, you could really do something with it. As long as you're willing to clean up a few bloodstains. Hmm. Exactly. If I knew that, I'd be in a better mood. The only thing I know exactly is that Mestre Verzano is determined to wind up in a grave before the season turns. To je nějaký skladiště. Sen? Nebo kam pak mě pozvala? To ona? Well met, friend. Ne? Aha. Gods keep you.
Že se o sebe dokážu postarat, no, to jako jo. Teda pokud na mě nevyběhnou nějaký povrat panduláci. Kam pak zmizela? I can do that. That's settled. Nikdo. Dobře, jdeme se podívat sem, že tady neobjevíme toho někoho na těch útesech. I have a shiver, won't leave my spine. Potřebuje správný klíč. Oho. Gods keep you.
čem je problém? Kdo? Kdo měl pravdu? A simple test. That's settled. Okay, to mi jak ničemu teďka. I've never been to Narsetok. Is it very cold? What creatures wander the tundra? How are your leaders chosen? Do you always ask this many questions? Well, that's just to get us started. Let me get out some parchment for notes. Ask whatever you want. If I don't know, I'll make something up. Tyhle útesy asi to nebyly, co jsme měli v té vizi. Krýž poblíž, tady někde bude určitě, co je šlohnutý. And well met.
Hej. Vidící banší. Okay. Tam to bude asi dost o fajtění. No. Myslím si, že se vrátíme zpátky, aby jsme si popovídali tady s tím. A potom zase skočíme sem. A půjdeme vyřešit ten maják. Možná po cestě to vezmeme ještě přes tu síň hrdinu. Přitom tady budeme nenápadně pokukovat, jestli nenajdeme tady nějakýho zloděje. Tomu říkám výplata. Ale... Good day, stranger.
Oh. Výborně. Jenom výšlat, jo. Jo, on je tady ještě něco. Se ještě půjdeme podívat, co je, jestli tady nebude. Bude někdo u těch útesů. Jo, tady jsou mělčiny nějaké. Stejně jsem nemůžu. OK.
To je nějaká krev nebo co? Ale... Vemu mě vše zabiješ. Je do klubu, oni tady mají nějaký klub, jo. Ráno, tady budeme muset chodit. Co je tohle? Jo, slaný stěžeň, aha. Místní hospoda. Že tady bude trošičku boje. Ne, já jsem sem šel přesně právě kvůli tomu, kvůli té truhle. No, zřejmě jste ukradli svoji poslední truhlu. Výborně. Aha.
Prohlídneme si ty zbraně. Asi lepší sakirku. Tušení kvalitní. Zvýšené kritické poškození. Maltarita. Proč nestřílíš primárně? No tak. Se podívat sem. Co? Není tady nikdo u útesu? No, někdo tady je. Tohle to není ten, koho hledáme. Hikami.
Tohle taky není. Ten, koho hledáme. No, tak jdeme aspoň vrátit tu bednu. Pak mu platí chudákovi. A dozen Adiran ships were shattered against these levees during the War of Defiance. Best to heed the astrologers, I find, where tides are concerned. Place gets my blood beating in all the right places. Well met, friend. Real Marsh. Měďáčku, proč ne? Tak. Teďka nás čeká cesta sem. Než to. Aha, já můžu rovnou vyrazit. No tak jo. Keeps coming along nicely. Stavba věže dokončena. Okay.
odbitý. No, když si tady pokecáme, potom budeme něco stavět, když tak. No, tak povídej. Co je poctivýho na obchodu s otrokama? Nebudu ti pomáhat s otrokama. Cože? Mm-hmm.
Já nic jiného nemůžu dělat. Oho. Uda. Mohl mi je nabídnout, abych je třeba za nějakých něco málo odkoupil. Dal jim svobodu, ať mi tady makají. Za to, když budou chtít. Můžou tady jako mít domov. Tak. Něco tady postavíme. Doufám, že mi to teda neseberou. I trust all is well. Please let me know if there's anything I can do to help. Odskočím si, hned jsem zpět.
This is great and all, but I think I'd be having more fun swinging from that tree back home. Co? A stavbu jsme už zadali, ne? Jasně. Předvolání. Tak jdeme vyřešit tohle stop. A tam to potom asi dneska zapíchneme a pokračovat budeme až zítra. Looks a little healthier than before. What age? Výborně, aspoň že můžeme cestovat už rovnou, takhle. Svíně záznamu, aha. To bylo tady.
suspensi. Oh. Výborně. Tak co bude? Ale nekoukej na mě přidrzlé moc. Cože? Ale. Hele, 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 hele. Nezaplatím.
skvělý. Vážně vypadalo trochu naštvaně. Dobře. Jak bandité ukradli 193? Vybrali jsme nějaký daně, OK. Hotovo. A co teď? Stále nic. Hail, traveler. Ale nic, jasně. Řekl bych, že nejdřív musíme tady zapálit ty ohně. Pomoc tady s tím questem. Potom s tím nějak pohnem. No nic, přátelé. Tady to zapíchneme, pokračovat v těch questíčkách nějakých dalších budeme až zítra, tedy. Takže já vám děkuji za návštěvu, přeju vám krásnou dobrou noc a uvidíme se zítra. Zítra snad toho nebudu mít tolik, takže možná, nebo snad dřív než dneska to zapnu. Snad už někdy možná kolem tý 8. bych to mohl nahodit, takže jo.
Mějte se hezky, dobrou noc a zítra, potažmo dneska zase. Ahoj.